teď uvidíte můj gameplay Brawl Stars. Já ještě si něco vyberu v shopu a můžeme začít. Ty fungu, tady toho máme hodně. Kluci! Koukej, Míšo, co tady mám všechno. Koukej. Jo, koukej. Tady máme... Takže tady máme krásný... Ne. Co tady udělat? Máme krásný opening všeho. Na ty žádnou dostanu, zkus jednou takovou. Jako štráva. Ještě? Ne. Takže tady máme krásný opening. Nevadí. Nevadí. Můžu zkusit? Ne. Takže máme další star. A je to super. Takže nevadí a jdeme na další. Jdeme, ale plný hovno mi padlo, jako vždycky. Ale do prdele. Promiňte, že jsem zprostej, ale mě už to štve. Kdyby nám padl nějaký banger. Epic. Mythic. Bohužel je tam Mythic, ale dobrá, je to aspoň gadgeta. Takže v pohodě. Jdeme na další opening. Takže teď tady máme medium boxy a love boxy. Takže v pohodě. Takže v pohodě 1000 byl. Tak teď jdeme. A jo, otevírat boxy, ale úplný hovno mi padlo tady. A co tam bylo za číslo? 6, 7. Ale úplný hovno mi zatím padlo. Tak musíme teď pomalu. Teda. No hyper. Nice. Mýmu kamarádovi. A co jako? Že ho nemám, ale mám víc brawlerů. Ale zase mám víc brawlerů. A co teď? Mýmu kamarádovi padlo... ultra. OK. Teď jdeme znovu. Ale zase úplný hovno. Poslední a pak zkusíme jeden gameplay. Nebo já si dáme 2 gameplay. Ale já to tam už nemám. Chápeš, že jsem si to otevřel ty doklady. No to je všechno zadarmo. Takže jdeme na točit můj gameplay. Ela desce, ela sobe, no baile é pressão. Mina linda, perigosa, rouba meu coração. Vai quicando, vai jogando, na pegação.
já už budu muset, takže si stihneme jenom jednu hru. Asi dáme ten gól. A dali jsme jeden gól, takže... Jako tam nezapomněl. Takže vyhráváme takový tak čau. A zase příští video. Já vím, já jsem viděl. Ale to byl teda hezký gameplay, že jo. Jako nebylo to moc dobrý, ještě možná umím líp hrát, ale kluci a holky, dávejte prosím odběr a like a děkujeme moc.